Takže čau lidi, zdravím vás, jsem Felix a vítejte u dalšího videa a tentokrát je to silvestrovský speciál. Ano. A není to live stream, který jste slibovali, ale protože se nám to nějak kakalo. A teďka jdeme natáčet, protože DJ Marek se nedostal, měl nějaký problémy. A je tu se mnou Koňas. Ahoj! Který teďka bouchne petardu na nový rok. Určitě bude tak ochoten. Chci něco, aby tady bylo. Hezký domeček, hezký. Miluji vás lidi. Ano, miluje vás lidi. Hele, rovnou ovce, super. Tak jo, a teď tou sérií vlastně započne i nová, vlastně, no, tady tím videem započne i nová série. A kurva. Teďka si zacpěte uši. Boom. Nevím, Silvestra. Jo. A uděláme si barák asi na džungli. Nahoře džungla. Já tak budem knína. Čokokorant. Yes, you will die, motherfucker. Už se těším na tu hodinu. Wow, to bude bomba. Svážu 12 petard a bum. Zapálím. Tak zabijeme tu ovci ještě. A tady žádná nezůstane sama. Už by to chtělo creepera. Na co hrám? Na lehko. Výborně. Chtěl by to creepera, ať si můžeme udělat nějakou tu rachejtli, že jo? Ale budeme muset mít červenou. Jo, a na začátku byla ta jeskyně, tak tam se půjdeme podívat, ale až si uděláme nějaký ten baráček. Tak, jaj. Vykopeme to poslední dřevo a přeju vám všechno nejlepší do nového roka prostě. Přeju vám to i za Marka, a.k.a. za DJ Marek 88, a.k.a. Sniper. Takže, jak říkám, všechno nejlepší do nového roka. Zdraví, štěstí, všechno takový. Minecraft a takový. A hlavně Novo 3. Teďka jaký ten krumpáč. Ty vole, tam je těch ovcí. Tam to nebylo ani nějak. Minulým si do toho nebylo fakt vůbec nic, tedy je ovcí, že by se z toho jeden víte co? Jo. Tak, sorry. A uděláme asi nějaký timelapse. Uděláme timelapse a já udělám timelapse až do... Yes! Fuck yeah. To je hezké domeček, veď. Tak tady budeme bydlet, dámy a pánové. Představuje nám náš barák. Tady by mohl být diamant. Ne. Zlato. 2 diamanty, jo. Nebude toho víc. To by se vám líbilo, hoši. To by se vám líbilo mě vyhazovat do vzduchu. Prosím tě, neraď mi. Já vím dobře, co dělám. Tak výborně. Tu bydlíme.
jinam se nestěhuji. Super, že jsme to našli takhle z začátku. Se mi většinou nepodaří nikdy. Přesně tak, ty brdě, ty... Počkej, co to tady je? Oj, karamba. Tohle to je prvotřídní dům, jako lidi, ale... Co tady mohl nechat? Super. Tak kam prdnem crafting table? Co jsem? Měl tam odveš bydlet. Tak teď se jdeme pro nějaký kamen. Tamhle? Ty vole, se potom našel tam. Spíš tamhle. Ale ty vodo, a tamhle ten výtvor taky hezký. Takový krásný vodopádek. Ano, krásný vodopád. Ale hovno vidí. Aby jsem vám pravdu řekl. Asi náš kanál Bro Snipers LP, na tom asi už nebudeme tolik, protože Marek si nepřeje, aby jsme měli tolik kanálů, takže to bude asi konec pro tento kanál Bro Snipers LP, ale Brocrafters LP pokračuje, nebojte se nic. A nebo pokud jste hejtři, tak se bojte. Tak, pece budou třeba tady, takhle zastrkaný. Wow. Nemůžu se na to vynadívat. Ten kámen se bude hodit tady ten. Ten jako počůrujem poctivě. Co to je srutry? Tak. Sloupy tady nechcem. Tady budou schody. Bouchneš ještě jednu? Tak jo, za to, že jsi našel takový hezký barák, tak jo. A jednu včeličku. Jednu včeličku. Poslední včeličku, takže ta bude zlatá. Ne, ta bude žlutá. To nevidět. Miluju Silvestra. A když hlavně, když natáčím na Minecraft. Tam vždycky najdeme něco zlatého. Jo, ale z těch diamantů jsem rád. Nejdřív bude petarda. Aha. Takhle teď si uděláme rychle postel. Petarda nebude, bude další petarda. Takže Silvestr. Fuck! A hezká včelička. Selek jako kráva. Tak jako kráva a snědkl jako pinda. Včelička není tak strašná, že jo? Tak, tu jste neviděli? Já jsem vidět nedala. Máme dostatek zhnilého masa, aby jsme se nažrali. Ale nemáme dostatek světla, což mě deptá. A proto si jdeme pro dřevo. Hlavně nesmíme zapomenout, kudy to bylo. Já se budu pamatovat, já to pojď jenom píšu brát rovně. Tam na té studně. Jak tady je to jeskyně, ale tam teďka nejdeme. Jdeme si, no asi si mohl udělat taky kamennou sekírku. No asi udělám takhle. Hop, hop. Jsme boháči. Teda takhle. Jsem boháč. Ještě jsi mohl dělat. Ne. Zlatý, ne? Tak uděláme zlatý. A diamanty, ten taky, na ten máme taky. No ale na to si budeme šetřit na enchanting table. Ano. Enchanting table. Enchanting. Stále rodně vidí, slyšel. Jsem správně? Tyhle, teď jsme našli další barák. Ale vezmeme si uhlí, jako. To se hodí. Ale to je hodně uhlí. Jaká ropná plošina, no.
to tady necháme. Zatím stačí, ještě se proto vrátíme. Teď je náš hlavní cíl tamhle džungle. Asi hodíme do podkladu asi nějakou písničku od Tafroba, určitě. Ne. Jo, udělal jsem si postel. Takže šumrova nevadí. Tak, kuty. Tak to by nám mohlo vystačit na tu chvíli. Ale už bude asi tma, takže se vyspíme rovnou. Wow, creeper. Pryč. Narachytle jo, ale teďka ještě ne. Až budeme mít světlý home, teď je to ještě nebezpečný. Jo, je to tamhle tudy, já vím. Vidíš, tady je tady ta pičovinka, ale tamhle jsou spider a enderčorka. Sakra. Skeleton. Aha. To za mě neumí trafit. Bude vidět pravý močko okostřelec. Určitě si okolo toho uděláme nějakou hráz. A zabezpečíme. Tam byl čorkář. Ender. Vím, že tam byl enderčorkář, ale... Zabezpečte vchody. Co ty tady, ty hajzle? Já dobrý, jako kolik vás tady je? No? Nepůjdete prostě tudy. Poblíž obludy, já tady nechci žádný obludy do prd... Kdo je tady? Vím, že zombík. To je ten meč, to jsem rozbil. Počkej. Jsi nějak hrozně? Rozbívej tě rychle. Ty káre, vypadni. Hoši by vodu se dostal ten skelet. Ne, obludy ne. Rychle se najíme a půjdeme je vystrékovat všechny. To je drama. Potřebujeme už nějaké jídlo. Když tak si dáme do čestky všechny věci. Ty máš dole, jsi se nevzala. Tady budou čestky. Všechny cenné věci. To jsou skoro všechny, ale ty TNTčka, ty jsou dobrý. Vezmeme si jenom meč. Musí si 2. A krumpáč. Kam? Dřevěný. MRS. Musíš to zavřít, aby se tomu dostali. A kde jako jsou? Endro. Se to bude Endroš. A Androš na mě není osraný ještě. Ty koko. Láva. Ty taky koko. No, nezajímá to. Se rovnou můžu odstěhovat. Pojďte. Mám strach. Co to je? To Enderman. Domů. Se ho bojím. Čorka! Ty božno. Se dělá takový velkýho cigána. Jo. Omlouvám se. Cigán je prostě Enderman. Co děláš? Ty chuju. Jsi ho zabil. Ještě ty vole.
Tak. Dobrou noc. Hurá. Už vidím svoji hlavu. Jdeme opravovat. A máme ho. Ale antiperla, ta je dobrá. Ta se hodí vždycky. Jdeme opravovat něco. Je. Můžeme opravovat Honzovo krásný dům, který našel. Kypři neumírají. Umírají, ale postupem času. Tady ten motherfucker ne. Teď můžu bouchnout. On A on spadl česně na ten jeden jediný ten. spadl ten jeden dílek, ty vole. A to je hlína, ne? To je ta? Písek. Písek, ten se rozteče, ne? No. Písek se neroztýká v lávě, vole, od kdy? A jo, vlastně. Ty chuju, ty nebouchaj. Jo, hlavně, že jsem to říkal. Takhle zbouchli 2 zmrdi. To je krásný parák, to jsme našli. Skeleton taky, že jo? No. Jeden železčílek. Tebe schodím písek, hajdla. Vlastně udělám ještě cestu nahoru. Jedno srdíčko, ale. To jsem ale master. Kejvající se jedno srdíčko. Kde je čestka tady? Víš, jak se mě takhle dole ty truhle? No. Tak koukni ještě do dalších zbylých těch, to můžou být taky truhle. Už to bude tohle. Že k čemu mi bude teďka zlato, když tam mám ani železo? Podej si brněnina. Z čeho? Ze zlata. To je možný, ale to se hnedka zničí. Jo. No. A teďka já se jdu opevňovat tady tím, aby mi tam nalezly potvory. Nechci tam vidět ani jednu příšeru. Musím si vyhodit co nejvíc kaktusů. A dá to kolem toho, veď? Jo. A prostě tam dostali spider a tady ty se Tak elektrický plot. Když jsem se dostal nahoru. Honza, to časem vyroste, veď? No, nevyroste, to bude furt takhle malý. Ne. Jo, vyroste to. Jen by se hodilo jídlo. No víte co, já umřu a... Hala, vesnice. Lol, já tady, tak to je dobrý seed. Jsem už domoček jeden z nich, veď? Tady jsem. Mrkve! Mrkvičky. Tam ten byt se, to zbytu jsem úplně všechno. Dík za mrkve. Kasa, papa. A zbytek vám tady hezky zasadím, ale díky, že jste mě zachránili. Honze, No, jste tady ubydlená. no to se A ubydlím tam proč? radši. Tady to. Wow. Bych mám podle tebe vzít smaragd. Smaragd, a co ti dá za to? Za 20 obilí za jeden smaragd. Jo, a ty? Vy vlastně nějak stejný uši. Co ty? Je to jeden emerald. Bodky. Ty ryby. To
Co to bylo? To bylo blbě vystírovaný, jo. Ale chtěl by to... Hala, obilí. Že jsou tam to brambory. Pšenice a mrkev. Mrkev se hodí, víš co? Pšenice se taky hodí na Jo, brambory! Máme všechno. Pšenici už se neberou brambory, to už se berou jenom ovce a ty. Ovce a krávy. Máme brambory, všechno možný. To je super, to je super. Tak bezkrání tu vesnici. Už tady máš pšenice. Máme tu vše. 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 Děkuji vám za vše. Co to je? Jde to nějak dolů? No. Tady to by byl pěkný barák. Ten by tady měl mít kovadlinu. Byl pěkný barák, ale co se mohl vzít. Se budou hodit větníčky. No. Enchanting table. Co to myslel? Nějaká ale menší vesnička, veď? No, stačí. Ještě jsou tady mrkve a brambory. To je velký. By mi stačil. Jo, my to třeba můžeme hrát potom na lanu na tady té světě. To je pecka. Budeme mít jako velký baráček, prva bude stačit, super. Tak, to je epic. To je epic. No ten barák zničili. A tady to asi nebude hodinovka. Míň. Bude míň, no. Ať si taky stihneš ty zahrát. Abych si ten barák nenechal, abych nikomu došel asi do té vesnice. No, ale my se asi stejně odstěhujeme do té vesnice. Hej, když hrabete dílek, když tam se další truhle. Nejsou fakt, Ondra. A tady. U nás to pro nejsou. Tak jo, pro dnešní díl by to stačilo, pro dnešní silvestrovský díl, ale bude teďka video ve 12, takže se těšte. A uvidíme se u dalšího dílu. Tak jo, no. Čus.